respektive měl by to trošku líp vymyslet. Dane, tuhle tu hru developnul jeden člověk. Myslíš, že se bál Uwe? To je jediný člověk, který to prostě myslíš, kupuje ty věci, jo? Takže... Myslíš, proto mu to tak dlouho trvalo, ty jo? Jako je to jediný člověk, který pořádně... Který pořádně ví, jak tyhle věci fungují, jo? Jako jo, je pravda, že tam... Mně se hrozně líbilo, když jsem hledala něco na Wiki a akorát mi to nabídlo, že k tomu můžu něco napsat. Ale nic jsem se tam nedozvěděla. Ale víš co se týče map, tak mu stačí akorát jako provoznit workshop. To je pravda. Třeba. To startní, Dane. No, akorát já myslím, že ono to není zase taková sranda. Dane, dej start. No, já ne, že jsme na start. Už ti to Keller řekne. Doroty Martinezová. Doroty. Dorotka, smač sticky crucifix. No a my dáme crucifix. To všem? To je všem? Jo. Aby jsme mohli mít někde ten druhý barák, sakra, ne pořád tam na ten. Jako jo? Abyste si s Danem mohli vyměnit model. Nebo Keller, ty už si ho změnil. Co? Proč máte s Danem furt ten samý model? Já jsem na to zapomněl. Já nevím, jak to bude mít. Pojď, Dane. Na začátku v tom meničku tam máš change a můžeš si změnit postavu. Are you here? Are you here? Are you here? Jaká je šance, že je v garáži? Dorothy Martinez. Are you here? Dorothy Martinez, Dorothy Martinez, Dorothy Martinez, Dorothy Martinez, are you here? Kale! Dorothy, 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 Dorothy. U mě, u vchodu hned doleva. Tady ona rozsvítila lampu a teďka jí zasla. Dorothy Martinez. Are you here? Teplota je tady 12 stupňů, to vypadá na správnou místě. Prýzně ten bez nemám. To poznáš okay. Tak, že se ti kouří od huby, na to nepotřebuješ. tu lampu posvětím UV lightem. Kterou? Tu lampu vedle postele. Dotaz, s čím se pokládaly ty kamery vlastně? F-ko. Jo, a levým je otáčí. Na správní polohy a pak je v tom polohy. Počkej, mohl bych zapnout, co? Oh, tak. Máš si zapnout? Myslím si, že jo. Ty vole. Jo. Je tam nějaká EMPčko, EMFko. Čtyřka EMFko. Jedný jinde prostě podpálit postel. Are you here? Já se dopadím, jak zbývá času. Are you here? Are you here? Can you hear us? 2.5 minuty. Are you here? To došlapaný.
to vyfotila. Tak ty glowsticky musí dát k tomu. Give us a sign. Turn on the light. How old are you? Turn on the water. Turn on the water. To nefunguje. Jak se jmenuje? Dorothy Martinez, nefunguje? No, musíš jí naštvat tím, že prostě děláš rámus a říkáš jí jméno. Když je poblíž. No. Viděl jsi? Ne, ale dejchá na mě a nelíbí se mi to, na tom ty. Fudí na tebe jako černoch. Ano. Jak je to tě? Já mám jeden. Díkej, že to balíš, jo. Všem? Hele, frýzni tempeče jsou. Nejsou. A ona vám odpovídala předtím na vysílačku? Jsou smažstyky. Taký kus smažstyk. Arrivé. Smažstyky jsou hotový, takže je tam poblíž. A běžte tam s tím termometrem asi. Cený velký hovno, co se tam fotili. Já fotil. Ale tak ti tej, Pepíku. Takže co máme teda? Máme psaní. A ještě něco? Ne. Já jde srandu. Pepíku, Ghostorp. Ghostorp jsem neviděl, protože tam máte moc světla. A level 5 jste nenaměřili, nosil to někdo? Ten je v té místnosti, tam leží na tom. Leží tam na postel. A v té místnosti je brutálně svět. Kdybych chtěl někdo fialovou baterku, tak tady já vezmu ten měřák. Teďka je tam prostě ta aktivita, když tam nikdo není. Zmoží se tam vyslat. Takže jdem za ní, říkáš, jo? Hele, já mám nápad. Pojďte do ní. A já vás budu hlídat tady v okne. Jo, počkat, jakou mám sanitu? Jakou máme sanitu? Dostatečně velkou. Všichni na 80. Trapný. Kde je nějakej ten... tohle měřící pětkovou tu? Já to mám v ruce. Červený! Nazar. Dorotu. A Spirit Box tam je jeden. MF5 nebo Spirit Box, ale Spirit Box jsem mluvil a nic neříkal. A Ghost Rider. Takže buď pětka nebo Spirit Box. A kdo má teda tu pětku? Mám to v ruce, ale neukázal jsem mi vůbec aktivita. Ten Spirit Box to snad nebude, když ona by měla respondovat všem. To by mluvila. To rozkontrolovat. Jsme... ale MFka tam byla 4. Jednou. Ona je jenom šance na to, že to bude pětka.
Tak pojďte dovnitř. Jdem dovnitř, ještě jednou. Kolik to je na tý posteli? Kolik to hlásí? Pojďte dovnitř. Něco pípá. Jo. Pětka. Tak mě to nic neukazuje, co tam rozbitý. Na tý posteli je a hlásí pětka. Že jako taky Annie seš kilometr, seš taky kilometr daleko, že jo? Ale já jsem byla vevnitř a co dobu mi to ukazovalo jedničku. No ale teďka to zašlo pípat, že jo, jsem to slyšel až ven, že to pípat. Počkej, tak dáme spiritku? No, Reve to pětka. Jo, počkej, jo, Revenant. A máme tak ale jako ještě si... Ještě můžeme jít vyspavovat a užít si ham. A ještě můžeme jít najít kostičku. A kostičku můžeme jít vždycky. Že já jsem prošel tak nějak celý ten barák a neviděl jsem nikde. Jsem byl a není to, že se spavnuje jak později záru, tak asi se? Podle mě hned. Tak si to zadejte všichni a jeden. Líbí se mi ty fotky ty Interaction Fingerprints, kde mám prostě jenom černou obrazovku. Máte zadáno? Welcome back. I've got some jobs ready for you. Tak se nikdy nezvím, jestli to fakt byl Revenant, ale byl to Revenant.